Čau lidi, jsem tady s mým kamarádem Kubou a dneska jsme zase opět na pump-tracku. No, možná znáte můj YouTube kanál. No, dejte hlavně odběr mě, jo. Mě už tak nemusíte, ale jemu musíme začít. A pak máme takový tajný plány, takže to vám někdy řekneme. Jo. Takže teda odebírejte, mě taky, Adam. A jo, mě taky. Adam se tady projet z toho. Kuba je teda lepší v pump-tracku. Jak vidíte, tam se tady docela bomby pecky. A tady Máňo. Stupuju za ním. Ještě jdem lavičky, nebo jdem lavice. Já je teda neskáču. Tak počkáme a půjdeme za ním. Tak pojď. Jdu za tebou, papa. Aha, nevydařilo. Jdem ještě? Jo. Okay. Dáme do první směru. Dobře. Transfer. Dobře. Jdeš jako první? Ne, ty. Jedeme ještě? OK. Jdeme po směru. Jdeme zkusit skok tamto. Ne, já to podle mě nikdy neskočím. Ty furt natáčíš? Yes. Ano. No, hezky pěkně. Si tady dám taky. Takzvaně vyskakovačku z klopenky. A zase ještě pořád se rovnou lavice. Nevím, tak projedám tu trasu. Kdybyste se ptali, tak SPDčka nemám. Mám fakt, to je Kuba. Takže tak. Jdeš za mnou? Makačka. Co jo? To bude konec pro tohle video. Ještě tady něco pojezdíme a sledujte dál a ahoj.